Lidi z Dříjazděkr a dneska to bude Pokémon Go Robloxu. No, takže na to. Znamená, já už jsem to trochu hrál. Já nebudu tým Valor, já budu tým Misty. Už jsem to trochu hrál, ukážu vám jako hrál to na mobilu. A chytil jsem se tím výdla. A kde tě mám? Menosaura. Co to jako tak jdeme. Běžíme. Tým Valora. Sakra, ono šel někdo chytil. Připadalo mi to, že to byl Bulbasaur. To jsme se jenom zdálo. Ne, nechci letět. Co to bylo? Mi to přišlo, že to je drak. Snorlax! OMG! Mám Snorlaxe! Kolik CP? Počkej tady. Kolik CP? Kolik CP? 180. Oh my god. Aj, ježiš. Co to je za Pokémon? Flareon! Dneska se mi nějak daří. Flareon. Koukneme se, kolik má CP. 190. Oh my god. Já myslím, že to bude nějaký PG. Tak se trochu, kdybyste se dívali, proč je tady těch rastlinní, tak je to náš potkán. Potkánek malej. A kdybyste se dívali, proč tady hraje něco, to je moje sestra. Jo, to je moje sestra. No, to je jedno. Já bych řekl, že vás tomu rušit ani nebude. Můj sestra hraje hezky, ale na klavír. To jo. To je žena. Ještě jsem chytil. Chtěl by to nějakého vodního. Já nemám vůbec žádného vodního Pokémona. Tady asi nic nebude. Ale víte, koho mi se bral nějaký kluk. Se bral. Bral toho. Mr. Mima. To je docela blbý. Mr. Mima je hodně. Počkejte chviličku, a dáme to střík. No už jsem tady zase a ono se mi to nějak seklo, takže jsem nasadil střih. A kdybyste se ptali, pokud jsem to udělal střih, tak proto.
Ne, škoda výdl. Už zase. Mě prostě nejde stát, takže musím znova play. No počkej, já dostřím. No dobrý, už se to načetlo. Ne, že si udělám střih a tak. No zase mě to přehodilo do Insty. No jasně, to mě nezajímá. Tady je Mystik. Zase nějakýho hodního. Jaj, takhle ty 3 misty. Vezmu si radši poké. Pojď. Ty krásu, tak to si já srandu. Ty krásu mačá. Tam budu dřív. Takže moje země zase. Ježiš, to bylo palma. Mám se, že to bylo minulý. Tak trochu vypadalo jako. No já jsem to vždycky. Tak jako. Já jsem rád za jakýkoliv Pokémona. Ne, je tady tým Valor. Sakryš. Hele, Spírou. Sakryš. Výborně, radši Bulbasaura teda. Počkat, jak jako evolvinu já mám? Hezký Spírou. Tak jdu najít dalšího Pokémonu. Na. Kdybyste hrozně moc chtěli najít mamky, tak se vždycky pověsí za nějakou lampu. Vážně, věřte mi. Udělal jsem už o nějakých youtuberů. Šlo to co jako už docela dobrý. Kdyby on ty Pokémony nemohli prostě sebrat. To bylo dobrý. Hrozně dobrý. To je tady nějaký Pokémon? Ne. Co to je za krásnou písničku? Jestli to slyšíte tedy jako... Co to bylo?
Neplatí, když si sednu, že vyskočí. Jo! Tak už to bude. To přišel. Jdeme dětky. How could be to our best. One on and one. Look at me in many days. And this my soul. Come on. Bloom. Budu mít Glouma. Ježiš, já nemám půlce pokébal. Bloom. Teď já se docela dobře pokem. Dneska, ty vole, co tu sakru. Že to byl člověk. To vypadalo jako Raichu úplně. On sedí na Spírovovi. To je kokos. A už ho chytil někdo. Takhle dáme. Yes. Tak se zase dokážeme nějaký... Ale... Dokážeme si nějaký Pokémony. Já jsem jednou díla. Snorlaxy, ale Fladona. A Sphírova a Machampa. Ono jsou už chtěl jindy. A Glooma. Teda. Zapomněla. Ještě budeme chytat. Caterpie. Taky robím Caterpie. Paras. Mám Parasa. Tak jo, hnedka jde. Ježiš, jsem vždycky ty byl lehký spát s Pokémonem, what the fuck. Sakryš. Takhle, ček. Já tady vyjedu. Hlasit. Tady se spawnuje Mewtwo. So chytnu, kámo. Já mám ho. Nebo víte co, já bych řekl, že už pro tento díl už by to mohlo být všechno, takže já se s vámi loučím a čau.